Tak do této budovy chodím už čtvrtstoletí. Před 25 lety jsme založili firmu Wood & Paper. Od té doby jsme z ní udělali jednu z největších firm v Evropě. Doufám, že nás to bude bavit i dál. Za 25 let existence firmy se nám podařilo firmu ztrojnásobit díky tomu, že se snažíme neustále zlepšovat práci, kterou děláme pro naše dodavatele i odběratele. V současné době firma Wood & Paper má 6 dceřiných společností, kde jsme aktivní v logistice, jsme aktivní v těžbě dřeva, jsme aktivní v obchodě se dřívím i v jiných zemích. Firmě bych do dalších 25 let popřál loajální zaměstnance, chápající a podporující akcionáře a spokojené zákazníky na dodavatelské i odběratelské straně. A předpokladem je samozřejmě, že česká společnost bude dřevo jako obnovitelnou surovinu brát jako národní bohatství a bude se k němu taky chovat.